Ječí! Kdo ještě neodevzal pozvánku? Já ještě, moment, já ji hned najdu. Tady je. Jak jste nás vlastně vybírali? Nebo je tajemství? To bys ráda viděla, víš co? Paní, syre. Líže, ale ne. Budete mít řadu úkolů. Ale nejprve si musíme udělat pořádek. Je, to tady bude makat, jo. Přece jste přijeli dobrovolně, ne? Nejste na výletě. Znova opakuji, že se jedná o náročný kurz, při kterém se budeme všichni muset podrobit přísné disciplíně. Mně říkejte táta. A tamhle Dingo a Babeta. No tady to vypadá. Tady kosák v lágru. Ježišmarja, tady budeme. Jsme mohli hodit humus dance, ne? Hlem. Tady to se teďka všude tancuje. Co koupíš, vole? Na lepší zahřívačku, no si praskne. No nekecej, Ameriky, kde jsi to vzal? Holky, a kdo se vám líbí? Je ten Petr. Vyčedil. Nej, on je takovej nafoukanej. Je, vlci! Mažte zpátky! Holky, vy mi to nebudete věřit, ale já vím něco děsného. Ne, ne, já nic děsného nechci slyšet. Ale slibte mi, že to vůbec nikomu neřeknete. Vezmi si své věci a půjdeš se mnou. Teda, já bych s cizím chlapem nikam nešla. S jakým cizím chlapem? Odvedli přece vedoucí. Někdo je? Vy jste studenej. Co ti jenom zdá? Je, mrkvička. Vrať to!